Já vítám u rozhovoru dva zástupce z týmu Dopijem a hrajem. 81. 81. Tak, jak byste zhodnotili dnešní malou kopanou, která se uskutečnila ve Svidnici? Nechám mluvit Jakuba jako prvního, nebo já jako zástupce týmu. Zkus to říct, no. Tak, zhodnocení turnaje je strašně těžký. Po roce skoro jsme se zase viděli s klukama, sešli jsme se tady ve Svidnici v takovém slepeném počtu. 3 nefotbalisti, pár fotbalistů, bejvalejch samozřejmě, proto se taky jmenujeme Dopijem a hrajem. A zhodnocení teda, abych se k tomu vrátil, těžký, blbý, nejde nám to, nelepí nám to, chlastáme před zápasama, mezi zápasama, po zápasech a těžký. Můžu se optat, vy jste, myslím, ve skupině odehráli 5 zápasů. Všechny jste prohráli? Ne, rozhodně ne. Všechny jsme prohráli, řekneme si to na rovinu. Všechny jsme prohráli, ale byl tam jeden hodně vyrovnaný zápas, kde jsme fakt jako, myslím si, že jsme měli i vyhrát a potom došly síly a vůbec jsme se nechytali s těma fotbalistama, který proti nám stáli a bylo to hodně těžký. Těch 5, kdo si myslí, že byl podle tebe jakoby nejtěžším soupeřem? Za mě rozhodně nejtěžší soupeř byl Ubalto, protože Ubalto a Dopijem a hrajem to prostě mělo kvalitu a souhlasil bych. Bylo to těžký, vyhrocený prostě. A ta rivalita mezi tím Ubalto a Dopijem, kde... Je to tak, no, ta bude přetrvávat, no a příští rok prostě už to utrhneme. Ten postup ze skupiny. Už jsme tady byli vlastně druhý ročník po sobě, doufáme teda, že i třetí ročník po sobě složíme ten tým a postoupíme ze skupiny. Tak letos vás čeká ještě dost turnajů, nejbližší je v Dražkovicích, tak třeba i tam se to povede. Já se zeptám teď každýho z vás, asi vám každému dám tu stejnou otázku. Máte před zápasem, když nastupujete do zápasu, nějaký rituál? No já určitě jo. Většinou to začíná jednou Plzní. No pak si jich dám dalších 8 a pak už ať se děje Bůh, no prostě jako no, pár zelených padne, občas flaška proseka, znáte to, no. Kolega? Dokud nemám 8 Plzní, tak nejdu rád. Mám to stejně, nemám to teda nastavený tak, že bych to měl úplně jako Plzeň, ale to jakýkoliv pivo. Ale začínám stejně, no. Začnu jedním, skončím na 8-10, nějaký drink a prostě jdeme hrát druhý den. To je náš rituál, proto se jmenujeme Dopijem a hrajem. Ještě bych tomu dodal, že dneska nám to nevyšlo, protože hodně lidí z našeho týmu jako dost spalo. My většinou jako přijedeme a rovnou a hrajeme prostě, no. Ale byli jsme moc vyspalí, si myslím. Dneska prostě tam toho spánku bylo moc, každý naspal minimálně 6 hodin a to byla ta největší chyba, no. I to se stává, lepší spát někdy míň a je lepší výkon. No samozřejmě, když nespíte vůbec, tak pak nám to jde. Ideál. Ještě se znám, Kubo, ty tady s tím balónem, máš s tím nějakou spojitost, nebo? Jo, mám, to je balón, se kterým jsme dali hat-trick dneska. Což znamená v každém zápase 1 gól. Jeden byl vlastní, to jsem nastřeloval z rohu. Ale to se nepočítá. Takže z 5 zápasů jste střelili 3 góly? Je to tak. Je to tak? Je to tak? Kvalitka, no. Tady mám další otázku, co byste zlepšili do budoucna, takže asi dát víc gólů, že? Ne, to není potřeba. Stačí víc toho vypít. Tak, ještě bych se teda zeptal na poslední otázku. Co byste vzkázali svým fanouškům nebo ostatním hráčům? Já začnu. Ostatním hráčům, jak začni, no. Já jsem rád, že dneska přijeli naši kolegové z práce. Děkujeme našemu prezidentovi společnosti Kipčity, že nám zařídil dresy. Ten se teda dnes nemohl bohužel dostavit, ale přijeli naši spolupracovníci, parťáci a nějaký lidi se tady jako asi určitě našli. Přijela třeba moje přítelkyně s dcerou a vždycky se najde někdo, kdo se na nás přijede podívat a chtěli bychom, aby určitě jezdilo víc lidí na nás, ale začínáme a doufáme, že jako do budoucna se to zlepší a budeme mít tu základnu fanouškovskou ještě lepší. A prostě Dopijeme a hrajeme. Myslím si, že jste založili svůj Instagramový účet, kam dáváte příspěvky. Jo, my tady máme. Máte? My tady máme hlavního toho, co to rozjíždí, já vám ho přinesu, jo. Petře, pojď k nám. Řekne.
Zakladatel Zakladatel. našeho Tak týmu. já vám něco povím. Ahoj Melo, tak nám povězte tak něco k tomu instagramovému účtu. Jak se jmenuje a Ty co vole. tam sdílíte? Jmenujem se Dopijem a hrajem 2024. No, 81 už. 81. Bude Teda. přejmenování ještě. Trošičku A úprava. založili jsme to, aby jsme byli trošku vidět a získali jsme nějaký fanoušky pro náš tým. Protože potřebujeme podporu na každém turnaji. A když už tě tady mám, tak jak bys hodnotil ty ten turnaj? Jo, tak jako nedopadlo to moc dobře. Podle našich představ chtěli jsme aspoň nějaký body uhrát, ale bohužel nepodařilo se. Snad se nám bude na příštích turnajích dařit líp. Co podniknete za kroky, aby se vám dařilo v příštích turnajích líp? Máme naplánovaný nábor hráčů a budeme se snažit trošku potrénovat. A snad se nám bude dařit v dalších turnajích. Dobře, tak já vám přeju hodně štěstí a vidíme se na dalším turnaji v nejbližším v Dražkovicích. Díky. Ahoj.